Tak, já jsem Jarda Obrňák. Ptáci, tady mám jednoho velkého ptáka, spasitele, který nám přiblížil naše erotické touhy, zkrátil nám naše dlouhé chvíle a trošku nás demotivoval svýma výkonama ve videích. Pan Robert Rosenberg. Já ti dám pán, ty vole, tady pár facek. Já jsem ještě mladý kluk. Tak a jenom teda pro radost, jo. Po dnešku bude obrňák opravdu obrněnej, ten se jen tak ničeho bát nebude. Cvičíš sám nebo cvičíš s někým? Sám, většinou sám. No. Takže oslabená jakoby ta noha, není tam ta stabilita? Stabilita, nebo... no. Takže když říkáš, že máš dobrý ten vršek těla, tak dneska si dáme takový lehce boxerský trénink. Klidně, no. Jestli se neupadnu. Ne, pojedeme jenom silovku boxerskou. Vyzkouší si úplně jiný věci, než dotavec byl zvyklý, protože boxer nejede na pomalou sílu, boxer potřebuje výbušnou sílu a potřebuje připravit. Takže první, co začneme, my si pustíme boxerský budík, tamhle ta malá krabička, hezky se na ní usměj, za 15 minut ji budeš k smrti nesnášet, jo? Takže odpípni to a jedeme boxerský běh. Jenom zahřejváme na místě, tak, to je ono. Nic se neděje. Co půjde, půjde. Jo. Pojď, to, že nejdu já. Přece nech mě 47, abych makal s každým člověkem. Tak, výborně. Tak, podíváme se na to, kde nám táhne ta noha. Super. Jo. Neboj se, vyčkej času. Jako vegetarián čočky. Tak. Já vím, že to je těžký, neboj se, ale musíme to trošku rozhýbat, jo? Sedneme si sem na lavičku, takhle na kraj a jenom jedeme. Jo, zadek nás poslouchá. Přidržuj se rukama, jo? To, že se Ano. Já ti dám, že to břicho bude nafouklý, vole. No, uvidíš. Tak, trošku zrychlíme. No, Filip mi právě říkal, že to je tím, jak mám tu obrnu, a říkám, to asi hloupost. Ne, částečně to tím opravdu může být. Jo, ale samozřejmě, já bych se na to nevymlouval. Jo. I s tímhle se dá pracovat. Tak. Je, ty vole, tím, že máme obrnu. Ty vole, to jsou výmluvy. To jsem neviděl. Tak, to je ono. Já ti dám, že zítra na mě nebudeš myslet ve zlým. Tak, pojď. Super práce, pojď. Je to úplně jiný trénink, než jsi doposavat zvyklý. No ale chtěl jsi to, já jsem nad tím přemýšlel. Akorát jsem myslel, že to máme až ve čtvrtek, ale to nevadí, úterý je taky dobrý. Super, pauza. Teď vydecháváme. Aspoň tak. Ta páteř trošku je v píči. To nevadí. Tak a zase druhá noha lehce. Jo. Nespěchej, tak. Nikam nespěcháme. 3 minuty jsou 3 minuty. Jo, třeba po 10 zvihnutí bys to měl vystřídat. Super. Jo. Já jsem řekl, že tě šetřit nebudu, jak tě šetřit nebudu. To je dobře. Já tady s kolegou v srpnu jedu 350 km na kole, no. Za 3 dny to máme dát. No jo, ale to si nesmíš pořizovat elektrokolo, to musíš jet na normálním kole, vole. Jedem na normálním právě. Handbike. To je klasický horský. A to zvládneš s tou obrnou? Teď jsme jeli 60, ne? To jsem zvládl. A jak to dál, jako? Protože to je mazec, jako to je... Lidi si to neuvědomujou. To je, já tohle fakt obdivuju. Tak to byl jako první trénink na to, no. A nejhorší byla prdel, no. Tak.
Nejhorší je, když v gay klubu řekneš, bude prdel. A děláš na tom kliky, na těch... Samozřejmě. Na tu stabilizaci toho těla je to fakt to nejlepší, co může být. Jo, ten střed těla je prostě základ. Ale dneska už to za mě jezdí mladý, víš? Já na ně koukám a nadávám jim. Tak, pauza. Odpočiň si. Já miluju kruhy, víš? Já říkám, kruhy dokážou strašně moc lidským tělem. A jelikož nikdy jsem nebyl dobrý gymnast, já jsem byl vždycky strašně tlustej. A ještě furt jsem dost tlustej, tak... Opla! Ty jo. No, ty. Opa! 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 Oh. To je snad zvládnu. Ještě máš pauzu, nikam nespěchej. Víš, co je nejhorší? Aktivní debil. Půjde, půjde, nepůjde, nepůjde. Nejsme tady, aby jsme trhali rekordy. Jsme tady, aby jsme vyzkoušeli, co všechno funguje. Jasný? Přesně. A najdi si stabilitu, kam až to půjde. Tak, pojď. Ano. Tak. Šlo by to střídat ty nohy? Zkusím to. Já vím, že jsi zvyklý dělat vždycky na jednu nohu nebo na jednu ruku víc Tak, nespěchej, nespěchej. Ty jo, dobrý, dobrý. Máš už do konce týdne, doufám, volno, jo? Abys to zregeneroval. Nemám, nemám. Chtěl, abych si připravil na tebe trénink, tak cestou jsem sem přemýšlel, co půjdeš. To já jsem si pozval právě Davida na vozejku. Jsem na návštěvu a jelikož jsem mi nevešel do auta, jak musel na vozejku jet až na Jiřího spodě brat. Hezký, moc hezký. Pojď, pojď. Máme minutu a půl za sebou. Paráda, už jenom minuta a půl. Držíme, držíme. To fakt dělám poprvý. No to je to, co jsem ti říkal. U mě budeš mít trošku jiný trénink, než jsi zvyklej. Máme trošku i nějaký handicap v té ruce, viď? V té pravý. Já jako necítím, ale někdo to říká, jako já nevím. Někde to tam je. Dobrou chuť přepramen. Přesně. Jak ale se... To se ti taky stávalo, když jsi točil, jako jestli... No jasný, to už jo. A jo, se dám. Tak co máš dělat? Jak říkala moje babička, lepší jeden prd než 7 doktorů. A když se to stane tý holce, tak je to takový, už proto nechci, ne? Taky se to stává. Ale vidím, že ten trénink je slabý, když můžeš takhle kecat. 15 do konce. Konec! Přidržíme se a jenom zvihnem a zas dolů. Zvihnem a dolů. Tak a dolů. Jo, vždycky jenom přitáhnou, chvilku odpočinou dolů. Co je? Já ti dám, že budeš pojebávat. Já jsem se zamiloval do tebe. To, já už jsem si bál, řekně, že jsi zamyslel s tyhle. Ne, zamiloval. Tak to je ta lepší varianta. Já jsem celý život na to koukal. Vidíš? Jsem měl holku. A teď tě tady vidím naživo, tak je to pro mě šok. A ještě tě jakhle seru, chápeš to? To je na tom tu krásný. Jo, to kdyby mi někdo řekl, nevěřím. Jsi byl dřív hodně tlustej? Jeden čas, jo. Jak jsi to poznal? Jsem trenér, ne? Jsem to studoval. Já takhle. Ne. I psychologii jsi studoval. To dělá moje žena, ale jako přiznám se, taky do toho koukám. Ale já jsem sám hloupej, takže to neumím pořádně rozebrat. Ne, strije na místě, kde to obvykle bývá, jo, a to, ale jako musím říct, že fakt dobrý, jako překvapuješ mě, jo, jako sílu máš, ale výbušnou sílu ti stejně seberem, buď v klidu.
Jsi tady připravil činku na mrtvoli. No, to jsem chtěl přitahy předklonu nebo rameno. No. Neboj se, je to dobrý cvik. A nejvíc mě z toho bolí předloktí, jako. To by mělo, jo. Ty 3 minuty je strašně dlouhá doba. Jo, proto nechci žádný schyby a tak, protože to většinou uděláš 80 chybů a pak máš extrémně dlouhou dobu na tu regeneraci. Ne, už konec. Jo. Máš extrémně dlouhou dobu na tu regeneraci. A my naopak, my potřebujeme furt jako jet v menším, ale furt, jo. Ty jsi nikdy nejel maximální váhy, bench. Jel, ale jako jedu to jednou za rok. Já a pro mě... Kolik jsi dal tak pro zajímavost? 134. Jo, ale jako... Shodou okolností teda teď jsem zkoušel a bylo to, byl jsem odpočatý, dobře to, jenže já mám utržený biceps a rameno a teď jsem tam dal 118, myslím, říkal a tím mi to stačilo. Tak když už máme tu činku, nevím jak ta noha. Jo. Tuhle váhu jsi tam dával ty, seš na ní zvyklý nebo ne? Jo, já jsem na ní zvyklý, já jdu přítel předkům z 80. Takže... Tak, kolik jezdíš v opakování? Já se snažím spíš těch vyjít z 80 ve 4 sériích. 30. 30, jo? Tak jo, no. Jsem to tady. Taky si chytal takhle za copánek. Jo. Ale to nepočítám, jo. 2, 3 Píče, nebolí ty, to předloktí. 4 To bude ještě dneska, buď v klidu. Já myslím, že jich je 8, ale nejsem si úplně stej. Už to padá, ty, kolik tam mám? Cože? Tak málo. 50. 40, ty vole, no tak, prosím tě. Ty vole. Šlehal, tyjo. Víš, proto nemám rád trhačky, nemám rád záchyty na klouby. Na co mi to bude, když to neudržím v rukách? Jo, jako na krátkodobou tu. A teď nevím, kolik jich bylo, ale myslím, že jich máme 22. A fakt, to je síla. To bych neřekl s takovou váhou. Je to strašný, jak tam je hodně těch opakování, je to opravdu jako jiný. A to buď v klidu, závěr tréninku, my tomu říkáme umřít na ruce. Ty vole. Co bude kluci dělat, tušíte to? To je bomba. To je strašný. Tak, teď si dáme vyloženě takový boxerský trojboj, ano. Chceš to podat? Ne, to má na konci. Ještě nemůže být unavený. Postavíme se, balon držíme tady, před bradou. Nechci vidět, že ho táž jsem, tady před bradou. A jenom vší silou rozrotuješ celé tělo a ten balon jde s naplou rukou dopředu. Ještě dřív bok. Víc ten bok, nenakláněj se dopředu. Akorát nevím, kolik teď máme. 5 jsem ji udělal, no. Teprv. Ty král. Ale s Honkou vydržím díl, jako, ale... To je jasný. Jsem jednou byl u toho, když se vybírala taková, nebo... testovala aplikace do mobilního telefonu, že si to podložíš vedle postele a ono to měří, kolik sněl přírazů, jak dlouho ten sex trval a tak. No vlastně to poukin, jo? A všichni tvrdili, jak sex jim doma trvá 20 až 25 minut. Tak 5. Pánové, a to není vtip. Ze 13 lidí, kteří to testovali, se 4 po 14 dnech rozvešili. Protože zjistili, že sex jim netrval díl jak 8 minut. Jako opravdu. Já taky říkám každý ženský, že na to měla stejně času jako já, viď? Ale úplně tak to není. Já jsem slyšel, že
ty si nepoužíval žádný preparáty, aby vysněl výkonnost, ale naopak, aby si... Abych ji ztrácel. No, ztrácel. No. Ale já se přiznám, že jako dřív žádný preparáty nebyly. Nenapíchávalo se to? Ne, to tenkrát nebylo. Ani Viagra nic. To přišlo až pak daleko později. A bez jakýkoliv podpůrný, tak 27 hodin v kuse. Ty vole. A ty si dostal opravdu... A neměl jsi náběh na infarkt nebo něco? Ale a měl jsi tam nějakého kolegu, který chytil tam při natáčení infarkt? Jo, jo. Jo? A teď shodou koností jsem mluvil právě s klukem. A hele, umíš počítat? Základku jsi možná vychodil, ne? Jo, to asi jo. Tak, a po kolika to máš dělat? Jo, po 10. Paráda, vidíš, kolik jsi chudál. Tak 12 určitě, no. Já si myslím, že 15, ale to nevadí. My máme takový pravidlo, aktivitě se meze nekladou, jo? Tak, vrať ty nohy, jak jsi je měl. Jo. Ty se trošku předkloníš. Jo. Ale já mám strach, že možná nás toho nepustí ta naše nemoc, jo? Ale my se toho bát nebudem. Tak, super, super. Lepší. A už nemluví, vidíš, že to přešlo. Cože? Ne, jede jenom 30. 50 svému nemůžu hned dát. Je to strašný. A úplně debilní je už jenom se proto schejbat. No, ty. Rychlost, tvrdost, prostě. A je to právě zajímavý, na tom se naučíš daleko líp ten timing tak toho úderu. Jo, protože já vlastně jsem studoval v Americe ještě to Jet Kune-do, to je ten systém toho Bruce Leeho. A vlastně existují pouze dva druhy úderu. Jeden úder je telegraphic punch a no telegraphic punch. No telegraphic punch znamená, že jde nejdřív ruka a pak jde za ní tělo. Jo, že vylítne ruka a za ní jde tělo. A telegraphic punch je, že nejdřív jde tělo a pak za ním ruka. Oba dva údery mají své výhody, oba dva mají své nevýhody. A vlastně na oba dva je potřeba to nějak jako trénovat. Ale i když třeba děláš tohle sto, tak je strašně důležitý, že vlastně zapojuješ to svalstvo, který potřebuješ v obou dvou úderech. Akorát v každém... Cože? Se napiju, šéf. Proč? Mám žíze. Člověk vydrží bez vody dva dny? Ale já ne. Ne, je to v pořádku. Jo? Naopak. Ale teď by mě zajímalo, jsi viděl asi Rockyho, ne? Taky, no. A jak je to moc fikce, jak je to moc pravý, jako ty zápasy podle tebe? Tak, všechny díly Rockyho jsou velká fikce. To znamená z 90% fikce, z 10% reálnej boj. A ta jednička, on to udělal podle toho Muhammada? Mně se líbí, byl to podle zápasníka, který boxoval s Muhammadem Alim. Jo, já teď nevím, jak on se jmenuje, museli bychom to někde dohledat. No, ale jako třeba Creed, jakoby... Vlastně díky tomu, že tam vlastně byli skoro samý mistři světa v boxu a lidi, kteří to... Tak i ty tréninkové metody už byly dotažený do konce a to neříkám, že ty, co byly v těch prvních dílech, byly špatný. V té době musíme si uvědomit, že to je 45 let, co vyšel první díl Rockyho, jo? No. Že už to docela je dlouho. Tak na tu dobu to byly velmi pokrokové tréninkové metody. Dneska už jsou přežitý, už to trošku funguje jinak, pracuje se jinak s tím tělem. Ale co se týče toho Creeda, tak opravdu i ty zápasové věci, taktika, technika, tak opravdu už s tím boxem má hodně, hodně moc společného. Jo, ale zase, já jenom říkám, a bavíme se tady o tom, shodou okolností tamhle, když vidíš ty dva kluky, tak ten s brejličkama, který vypadá, že neumí do pěti počítat, tak má teď za sebou tři zápasy, tři vítězství, tři KO.
ty. Jo, takže... Toho jsem chtěl šikanovat, druhý. Jo, a ten druhý na tom je podobně. Ten má asi 5 zápasů a z toho 4 vítězství, nebo jak to je. Jo, ale do toho člověka to neřekneš, ale ono přesně záleží spojit tu techniku, rychlost a chytrost. Jo. A já jsem třeba nikdy nebyl moc technický boxer. Já jsem byl přesně právě to, jak sedí na ty lety, tak já byl úplně to sam. Všechno silou, prostě všechno urvat. Ale zase jsem měl výhodu. Moje stavba těla je strašně dobře postavená. To znamená, mám posunutý práh bolesti, mám vlastně silný kosti, dobrou stavbu, takže já jsem vlastně v amatérském boxu nikdy neprohrál KO a v profiringu jsem vlastně prohrál 2x KO a musím říct, že vlastně oba ty zápasy byly o nějaký světový pás, nebo o nějaký pás, pardon, jeden byl pás Německa a myslím mezinárodní a ten druhý byl, myslím, světový v Anglii. Jo, ale jinak žádný Čech mě nikdy neposlal k zemi. Jo, nikdy jsem neprohrál KO. Ale těch ran do hlavy jsem dostal hodně, jo, jako za rok jsem měl třeba 12x zlomený nos, jo, to už je takový. A nějaký vážnější zranění jsi měl? Nikdy z boxu jsem neměl žádný vážný. Z píčovin, jo, jako vždycky to je tak, že třeba tady jsem si utrhl kloub, když se podíváš, nenapnu pořádně ruku, jo, prorážel jsem desky, protože jsem idiot, hrál jsem si na bruslího, 5x jsem to udělal oběma rukama, pak jsem chtěl ukázat, jak se jich jsem frér, takhle jsem si povídal, a udělal jsem dup a nedotáhl jsem to, nedošvih jsem to, no a už mi to duplo, jo, ale to prostě k tomu patří. My si vezmeme balon, jdeme znova, jo. Abys mi pak nevyčítal, že tady jsi do 9 do večera. Oh, tak. Co bych neudělal pro legendu. Přesně, to děláš pro mě. Ty vole, děláš to pro sebe, ne pro mě. Já jsem takový hloupý až blbej. No. To já taky, buď v klidu. Tak. Protože máme ještě 3 cviky, které musíme projet a pak nás čeká právě ta smrt těch rukou. No. Tak ještě žené nohou. Hele, já ty nohy, já se přiznám, já sám třeba moc nohy necvičím, mimo běhání. A jsem na nich fakt chromej. Jo, jako ty nohy, to je pro mě. Máš před zápasem velkým? Já jo. A takový lehký, ne? Shodou okolností, tam na baru včera jsem půjčil knížku od Teddyho Atlase a ten tam vypráví, když vlastně se zeptali dvou hluchoněmých boxérů, jestli mají před zápasem sex a oba dva mu řekli, že jo, a oni jestli neslyšeli, že jako je to zakázaný, tak mu oba dva řekli, že jsou hluchý, že nic takového neslyšeli a že to na ně vůbec žádný vliv nemá. Asi dobrý. Tak, výbor. A zase, dívej se, podsaď trošku tu pánev, aby tam šel nejdřív zase ten bok a ta ruka nahoru. A docela jsi silný, asi ti tam naložíme. No, mohlo bys jako ty. Jo, na každou ruku 15. Tak, trošku ten bok, zkus se tolik neklátit do strany, táhnout to odsaď a jenom dopředu s tím bokem, jo? Tak, jinak ten loket by furt měl být rovně před tím tělem, tak, jo, to tělo ti to udělá, hezky, hezky, tak. Ale používej ten bok! Ano, šéfe. Akorát nějak strašně prdím, nevím, co se děje. Tak, bok, bok. Ne, ne, nenaklání se, musí zůstat rovně a ruku tady. Tak, pojdeme, jdeme, jdeme. Tak, a zase celý tělo, tak, tak, bok, já ti dám. Když jsme tady ráno koukali na film z koncentračního tábora o boxérech, tak mi kluci řekli, že prej vypadám jak ten Oberführer. Ale řekl bych, jestli měl syrečky, podle toho jak prdíš. Měl jsem omeletu právě dietní. Tak, teď to naložíme, nebo co? Teď to naložíme. Cože? Tak, zase ten bok, loket před tělo, loket jde s tělem. Tak, celý tělo, hop, tak.
Jako už je to znát. Jo, když se jezdí těch víc opakování na tu výbušnou rychlou sílu, tak se jezdí těch 15 až 20 opakování. Když to pak chceš vyloženě jenom na tu sílu, stačí 12. Jo, některý, třeba kulturisti, když jezdí ty tlakové, jak jim stačí 5-6 opakování. Čekaj, já jsem se soustředit, vole. Tady na mě mluvíš, já nemůžu. Tak to nejsi ženská. Ženská zvládne dvě věci najednou. Tak bok, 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 bok. Vždycky trošku pojď dolů a měl bys to natáhnout jako na střed těla a teď vlastně z toho středu těla tím bokem to vyjíždí nahoru. Tak, nenaklánit, nenaklánit. Jo, když já nevím, jak tam páteř je, nebo není zdemolovaná. Jo, protože přece jenom nebudeme si nic nahávat, taky čel ta noha. To nám tam dělá bordel. Já ti dám, že tě nerozejbu. Se někdy domluvím, Matyva. Sem přijedu znova. Teď nevím, kolik máme opakování. To nevadí. Vždycky nás učili lepší víc než lim. Nenaklánět, nenaklánět. Jo, vytočit tím bokem. Jo, nekurvi to. Tak. Ty král. Já myslím, síla, síla. Já myslím, že to stačí. Tak, jdeme na hrazdu. Jo. Celkem to pojedeme. Dvakrát na tenhle úchop a dvakrát na tenhle úchop. Hezky. Super, super. Pauza. A řeknu ti, to je síla, ty vole. No já ti dám, ať se zbyte... Ty, chápeš, jde na trénink, ať se zbytečně neunavuje. A ty jsi takový výbušnej typ, nebo jsi spíš klidnej typ? Já jsem klidnej. Klidnej. Já nadávám. Já hodně řvu, nadávám, jsem zprostej. Ale jinak jsem úplně v klidu. Víš, jako mě jen tak něco nevytočí. Já zase to mám i tak, že to vyventiluju tím, že to řeknu, klidněji zprostě a prostě pak mám klid. Jo, a jak říká moje žena, jo, ty každému vynadáš, ale vlastně za 5 minut s tím člověkem jsi schopný jít na pivo, jo. Ah, jsem si dal 3 opáčka, než si dokecal. Já jsem to viděl. Tak, no. A teď už nás čeká 2 poslední závěry. První, tu hrazdu držíš tady a tentokrát to bude 3x po 5 a pak jedeme tohle a tím budeme končit. Dobrý, tak jo, takže tady. A tady 3x5 nad hmatem. Takže 5 opakování. Ano. A tvůj nejoblíbenější film s ním? Se Stallonem, Kriminál. Ale ten se mi taky líbí, tyvo. To je takový, jo, jako je to pohádka, ale jo. Je to hezký, mně se to líbí. Jo, to není jenom a pak potom... teda Postradatelní. To je prdel. Jednička, jako, dvojka, no. To, se... to prostě ten Chuck Norris a tak. To prostě, jo, jako... Co říkají na ten zápas Velmoa versus Marpo? Mě to ukončí ten rozhodčí. Já to nechci komentovat. Ne. No, lidi od toho hodně očekávají. Vlastně, že jo, jak je to Clash of Stars, nebo jak se... Jak vlastně Adam tam bude teď boxovat. Takže to připravujem. A to už mě přijde sympatičnější tohle z toho. Jo, že to jsou s proměnutím debilové, kteří si to chtějí vyzkoušet. Jo, a prostě nehrajou si na nic, jako že by to byly nějaký boxéři, ale prostě chtějí se... A prostě ať to tak je, to mě fakt baví jako to. Tak pojď tam posled. Tak hotovo. Adame, mohl bys být mým králičkem. Tady to. Jednou nahoru, jednou dolů. Jednou to taháš k sobě a jednou od sebe.
naplý ruce. No jedem. A teď to taháme k sobě. K sobě. Ano. Tak. Máš na tom nějaký rekord, že jsi to dal třeba za určitý čas? Řeknu ti, až to doděláš. Ty vole. Abys pochopil. Už mě bolí předloktí. Teprv. Tak, takhle můj rekord nepřekonáš. Teď musíš pomalu dolů na druhou stranu. Pomalu dolů na druhou stranu, ano. A můžeš rychlejc, můžeš rychlejc. Ale to, no a teď na druhou stranu, ne. Jo, vlastně. Tak, no a teď jedeš sem, pojď. Ano. Ty král. To je dobrý na úchop, ne? Na všechno. Hlavně on to je o těch šlachách. Cítím jako svině. On to je právě o těch šlachách, o těch kloubech. Jo, a je to zápěstí, lokty. Všechno pracuje. No a když chceš vidět, tak můj osobní rekord to je 4x nahoru, 4x dolů, aniž by se to dotklo země. A musíš to držet na úrovni v obliče. A je to peklo. Jo, myslím si, že teď bych to udělal tak 2x, odpad bych. A já tady mám klučinu, který masíroval toho Adama Ondru, toho horlesce. Ten, co dokáže. Na jednom prstě přítahy. Ty vole. Ty vole, to zařadím do tréninku. Tady, co ne, je to fakt dobrá věc. Jo, na ty úchopy, na všechno. Jo, ať pak jedeš mrtvoli. Jo, nebo to cokoliv. Fakt to pomáhá. Já právě sekám ještě samurajským mečem. A vlastně tohle je pro mě důležitý, abych vlastně měl, jo, to zatáhnutí v tom vlastně. A jak často to jedeš, protože ten úchop to regeneruje. Hele, na rovinu. Teď to jedu jak jednou za 14 dní, prostě na to není čas. Ale zase třeba já hodně cvičím, třeba si vezmu kotouče a držím je třeba, aby zůstal takhle. Jo, že vlastně furt se snažím to zápěstí předloktí.